Jako ne, rampa, já budu, okolo, já budu stupá, hodnej. Mám hodně velký náskok, budu hodnej, pojedu po pravé straně, mojí pravé. Jak ten Vítek dneska přeměnil. Ty pičo, ne! Ten kokot spadl? On spadl, prostě. On se rozhodl, že skočí dolů, asi očividně to jsem udělal. Prostě on skočil dolů. Představ si, že běžíš po tom kopečku nahoru? A z ničeho nic ti přepne a jenom skočí dolů. No, takže můj náskok, tak je docela v tahu. Pičo, Vašku, ty jsi ještě nedojel? Omae wa mou shinde iru. Nani? Co? On nespadl? Ty jsi viděl, že jsem spadl nebo něco? On spadl, ale teleportnul se zpátky. Ah, no, tak to jsem tam. To jsem se viděl u Ondry. Cheater! Prostě taková víčka za sluníčka. Kam sokem šlapeš rychleji. Já nemám staminu, já vím, že šlapeš. Sorry, sorry. Haha! Mirandy! Jo. You got debated! I'm still alive. Ti chytím. What the fuck? Počkej, aha, on přežil? Já jo. Jsem viděl, že padal už dolů a potom se prostě zdvihnul, teleportoval na mapu a šel dál. Co? On nespadnul? Jsme si jistí, že Kuba nečítuje? Kokoti. Já jen, že už se to stalo několikrát, jako všichni. Hele, Kuba spadl. Ty vole, to je smrt. Neotáčí to, jsem na to. Ne, tam se nevle... Zu... O! Jako sejmu se mu hlavu, no. Ještě můžeš vystřelit. Počkej, já jsem dal. Ne, ne. Jak mi to kurva vzalo? Já jsem tě vzal úplně špičkou toho křídla. Ale já jsem letěl přes celou tu rouhu, pičo. A na druhou stranu až dolů. A tam je malá skulinka. A já jsem se trefil do té skulinky. Jsi to vás mať, ho. To byl pěkný komentář. Prostě moment, kdy tě vytroubí, pičo, vystup, mám tu hol. Dvě. A nebo taky ne. Okay. Tak to jdi do prdele! Tak okay. No a zase čurák. Ono se to totiž převracalo vzduchu a podchodil po tému, že jo? Moc krásně. No jo, prostě to vypadá úplně divně. Počkej. Okay. Teďka už nečekám. Já jsem těžko skočil do cesty. Be gone, son! A teď jsem nestihl ohně odvolat. Ach jo. Já ti skočil do cesty, protože jsem viděl, že zmíním. Ach jo. Vnitřkem! Yeah. No jsme za tebou, Ondro. Co? Prova. Jsme za tebou. Jak můžete být se mnou? Jsme za... A jo, fakt? Tf. Tak jo, no. Počkat, co to je? To jsou určitě tohle. Tak já zastavuju servisy a rychle si odskočím na pití. Jo, času dost. Já jsem viděl kytičku a chtěl jsem si ji piknout. Ty vole, musíme to dojet. Jako proč? Vedle mě leží langoš a voní mi tady pod nos. Vašku, ještě 350 km. Zařad tam větší stupeň, jedem. Je vidí, to už nemá větší stupeň. No, tak nemáme čas zpráci, čas. Dělej. Závody, ty kundo.
Žádný závady, ale... Jenom bych chtěl doznamenat podotknout, že Kuba mě vytlačil, že to není tak, že bych neuměl řídit. Vašku, ty jsi to viděl? Já ne. Manky. Možná, že i ta by to otevřela, vole. Co jsi říkal? Pojď sem. Zkus to, zkus mě přijet, když jsem před tebou. Čuk, co tu má jede? Se... jsem na čtyřech kolech, nic se mi nestalo. Cože? Kámo, já jenom vidím ve zpětném zrcátku, jak vyjíždíš, tak se tě snažím zablokovat, abyste nedělali nějaké caviky. Vidím, že mě stejně přijdeš přes strahu, tak se zařadím zpátky a pak vidím, jak mi prostě přeska budu přelítá z tvoje střecha. What? Jsem před tebou, vítězství. Ani multiplayer. Co děláš, vole? Jsi říkal, že předjíždíš, ne? Tanko. Kam jedete? Že vy tady? Aha, ty to tady dostáváš. Ty jsi... Já myslel, že když jedeš do Milána, tak jedeš do Milána, a ne, že tady. Tak blízko, ale tak daleko. Hovno, ne. On mě vyboural, že? Já jsem tě vyboural? Ty jsi vyboural. Máš to na videu, že jsi přijížděl přes plnou čáru, já jsem to nechtěl zabránit. Tady byly to přerušované. Ne, byla tam plná. Ne, ne. Jo. Zatáč se, vole. A navíc jsi se, ty jsi mi zabránil v průjezdu, takže to je tvoje vina. O piču. Kam vydáš se na ty vole, kolik? 20 metrů a to? Já tě nenávidím, Vašku. Viděl jsi jel v mojí čáře. Tak to jsem tam nejvíc projel, ty vole.